Ok, tohle video neberte absolutně vážně, jo, jenom mě to jen prdel, ok, jo, ale to se dozvíte na konci videa, takže to hlavně nekoukejte, ale nějaký skurvený hejterci, jako je PewDiePie, nebo takovýhle mrtkozní čuráci, mi budou psát dokumentaci, jaká jsem já netolerantní píča, ale prostě si koukni na konci videa, ok, čus. Takže čau lidi, moje jméno je Grafix a vítejte u dalšího videa. Prostě, už vám to prostě musím jako fakt říct, jako jak to se mnou je, jo. Že prostě musím, už bych vám to fakt měl říct, protože mám na kanále už nějaký ty lidi, jo. Za 2 měsíce jeden sub, což je fakt jako hustý, ty vole. Už nějaký lidi tady fakt mám, takže jakoby vám musím říct, jak to se mnou fakt je, jo, takže prostě tak. Už v mých knize jsem napsal něco, o kterých si nějaký lidi mohli myslet, tady je už něco špatně. Jako, ale hodně lidí si toho asi nevšimlo, jakoby, a já vám řeknu, co v té knize je, jo. Do své knihy jsem napsal, Panděrákova prdele se mi fakt líbí, nejraději bych ji ojel. Já myslím, že si toho jen tak toho nikdo jakoby nemohl všimnout, si myslím, jakoby. A jakoby já myslím, že někdo asi jo, a nějaký člověk už mi jako fakt psal na Instagramu, jak to se mnou fakt je, jo. Takže, tak no, jakoby. Takže musím vám říct, že moje orientace je pedofil. Jsem pedofil, uznávám to, nevidím absolutně v tom nic špatného, mám rád malý kloučky, jo. 6letý holky, fuj, to nemám rád. Prostě hrozně rád to dělám s malýma dětma. Jsem prostě pedofil, jo. Chodím tam s palánem čarodějem. Chodím po večerech v červej rautě, jezdíme spolu a chčíme si vzájemně do huby, protože ono to dává takovou tu atmosféru noční. A ulovili jsme už pár kousků, víte, co myslím. Takže tak no. A nejraději chodím jakoby ve svých civilecích, jo. Jak tady můžete na fotkách povšimnout. Ale můj nejoblíbenější přívlek je takzvaný čínský mandarin. Takže já myslím, že tak. Jako by jsem pedofil, jo, vůbec se za to nestydím. Jak si můžete povšimnout na fotce čínského mandarina, tak to mám vůbec cigáro, protože už jsem měl po té akcičce, jo. Takže tak, jo, jako. Já jsem fakt rád, že jsem se mohl svěcit, jakoby. Že mám jakoby už čistý ruce, že se včera mi je palán čaroděj pochcel. Ale to je vedlejší, si myslím, jakoby, jo. Ale prostě tak, no. Já prostě jsem rád, že jsem s ním vyšel ven, jo. Moje pedofilie je nevyspytatelná, jo. Jsem taky z poloviny transista, protože se oblíkám do bludňatý paduky, víte, co myslím. A takže tak, no. No, děkuju, že jste přišli. A nesuďte mě v komentářích, protože předem je mažu. Ty hate komentáře, jo. Tak. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau. Tak to ti jebe na to seru, kámo. Tohle mi YouTube prostě zabanuje, to je v piči. Tak jo, teď celo vážně, dámy a pánové. Neberte mě vážně, ok? Tohle video byla taková prděl, jo? Protože jsem to už... Včera jsem se koukal na kovýho video coming out, jo? Jo, takže mě to tak nějak nepadlo. Ujistuju vás, že nemám nic proti homosexuálům ani transvestitům, možná proti pedofilům, ty fakt nemám rád, ale proti těmhle těm skupinám nemám absolutně nic, jo. Pedofil bych nechal pozavírat, ale to je vědlejší, jo. Ale kdo kurva má rád pedofil, jo, to bych prostě mlátil jednu hromadu, jo, prostě. Ale tohle byla jen prděl, nechtěl jsem nikoho urazit, jo. Nikoho jsem tady nechtěl urazit, tohle je taková prostě prděl, jo, to si budem. Všichni točí coming out, tak jsem se to rozhodl natočit taky. A prostě tak no, nemám nic proti komu, teda jako člověku, jako youtuberovi, si myslím, že natáčí sračky, ale to je vedlejší. A tak nějak no, jsem na to chtěl prostě udělat a doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, Instagram, Twitch dole v popisku. A my se uvidíme u dalšího kriplovského videa. Čau koně mrdi.